Je. To možné. Jo, motor prostě. Jo. Na kopce to nejde. No, zkusím to s dronem. Jedu nahoru, pustím drona, sjedu dolů a přistanu s dronem. Snad to půjde. Kde tu je někde? Sjezd. Jo, nevím, ne. No to asi přerušíme. Tak dneska mi to blbne pěkně. OK. Akorát
jak divně brzdí ten zadek. Kamenité zlo.